Dobrý den, jsem věštec Ivan. Sedím tu před vámi a proto sedí vše, co řeknu. A je to úterý 5. března. Den pro vaše slovo. Dnes navštívíme Pavla Spičína. Během necelých 2 měsíců přestal používat sprostá slova. Ptáte se, jak se to u takového vesnického hrubiána mohlo stát? Můj život to byly samé nadávky, kletby, urážky. Ženě to nějak extra nevadilo. Jenom některé kamarádky se jí občas vyhýbaly. Ovšem, moje děti se za mě stále víc a víc styděly. Začal jsem na sobě pracovat. Za každé sprosté slovo jsem dal manželce přes držku. Časem už jsem klel jenom 2x denně. A nyní? Nyní se ze mě stala mašina spalující veškerá zlá slůvka. Pavel vypadá mladší, je mužnější, je sexy. A mateřský jazyk mu chutná 10x více. Vidíte, když to dokázalo i takové zasrané hovado, dokážete to i vy. Na počátku bylo slovo. Klej, ale zůstaň člověkem. Hvězdy tento týden praví více světla. Mějte hezký den, váš věštec Ivan.